Ahoj, tady je Zetem Zafam a já vás vítám u dalšího tagu. Dneska to bude tag s názvem To nebo to. Takže jdeme na to. Filmy nebo muzika? Tak za mě určitě muzika, jelikož už jsem dlouho žádný film neviděla, takže bez muziky ani ráno. Hra o trůny nebo Harry Potter? Myslím, že v tuhle dobu už určitě u mě vede Hra o trůny. Přeci jenom ten Harry Potter vedl, když jsem byla na základní škole a v prvních ročnících na střední, ale jakmile jsem objevila Hru o trůny, už jsem měla favorita. Alko nebo nealko? Tak určitě neříkám, že jsem abstinent, to bych lhala. Ale určitě u mě vede nealko. Sladké nebo slané? Já si na sladký moc nepotrpím, takže spíš slaný. Československá nebo světová YouTube scéna? Poslední dobou u mě vede převážně československá YouTube scéna. I když ta světová taky není špatná. Rock nebo metal? To je diskutabilní. Já to poslouchám podle nálady. Metal, když jsem hodně naštvaná, a rock, to je takový ten normál. Povinnosti nebo zábava? No, ráda bych řekla zábava, ale musím říct povinnosti. Protože kdyby zábava u mě byla na prvním místě, tak to máte vlk nebo tak mnohem dřív. Kartáč nebo hřeben? No, jelikož tohleto je nehorázně debilní materiál, tak musím používat kartáč. Čaj nebo kafe? Jak už jste v minulém tagu viděli, tak určitě fandím čaji. Svetr nebo mikina? Za mě určitě mikina, protože svetry mě často dost koušou. Když na veřejnost, tak namalovaná nebo nenamalovaná? Když jdu někam do obchoďáku, tak pochopitelně se nemaluju. Ale pochopitelně, když jdu do města nebo někam, tak samozřejmě už se namaluju. Jak jste si stačili všimnout, tak teď už se ukazuju veřejnosti a moc jsem tomu nedal. Stolní počítač nebo notebook? Jelikož je u stolního počítače neustále nasyslovaný bratr, tak volím notebook. TeamSpeak nebo Skype? TeamSpeak sice mám, ale Skype je pro mě lepší. A ty nebo vedry? Tak tohle je hodně těžký rozhodování. Vedry jakožto můj skoro soused a ty je pro mě někdo, kdo vytváří úplně úžasnou práci, úžasný videa, úžasný vlogy, tagy a tak dále. Takže za mě asi a ty. Promiň vedry, počítač nebo televize? Jelikož většina seriálů, co běží v televizi, už se dá dohledat na internetu, tak nejspíš počítač. Pes nebo kočka? S oběma mám zkušenosti, ale jelikož máme doma psa, tak asi pes. A hlavně kvůli tomu, že máma je na kočky alergická. Tak to by bylo všechno a teď je mojí povinností označit 3 lidi. Takže jdeme na to. Takže první osoba, kterou zataguju, je admin kapitol týmu MTK. Dále by to byla jedna holčina, kterou jsem nedávno objevila na YouTube a přišla mi docela sympatická a je to Happy by Michelle. Promiň, jestli jsem to řekla špatně. No a třetí osoba a poslední osoba je Cuky. Tak máme zatagováno a já bych chtěla strašně poděkovat a hlavně vynadat Carol za to, že mě tagla na tohleto téma tagu, tak hlavně poděkovat za to, že mě teda tagla. Děkuji ti, Carol. A vynadat za to, ne ani za to vymýšlet tyhle to nebo to, ale za to, koho mám pak tagnout dál. Pane bože, teď teprve začínám s tím YouTubem. Ale zvládla jsem to. Pozor na to, dej si na mě bacha. Ale pomsta bude sladká. To by bylo pro tenhle ten dnešní tak všechno. Já doufám, že se vám líbil, že dáte like, koment, budete to sdílet a dáte pochopitelně i odběr. Budu se těšit na další video, takže zatím čau!